první Samuelova 30. kapitola. Přečteme si dneska skoro celou tu kapitolu vlastně. A zůstaneme u toho příběhu. Je to příběh, kdy král David se svými muži vojáky podnikal různé výpravy a jenom tak časově okolo roku 1000 před naším letopočtem, před Kristem. A od prvního verše čteme, že stalo se, když David se svými muži přišel třetího dne do Siklagu a Málekovci vtrhli do Negebu a do Siklagu. Přepadli Siklag a zapálili ho ohněm. Zajali ženy a ty, kdo v něm byli, od nejmenšího do největšího. Nikoho neusmrtili, ale odvedli je a šli svou cestou. Když přišel David se svými muži k městu, uviděli, že je spáleno ohněm a jejich ženy, synové i dcery jsou vzati do zajetí. David a lid, který byl s ním, pozvedl svůj hlas a plakali, až už neměli sílu plakat. Do zajetí byly vzaty i obě Davidovy ženy, Achínoam Jizraelská a Abigail Karmelská, dříve žena Nábalova. Davidovi bylo velmi úzko, protože lid řekl, že ho ukamenují. Všemu lidu bylo totiž hořko v duši, každému kvůli svým synům a dcerám. Takže když si zkusíme vykreslit tu scénu, tak David přichází z bitvy, kam ho poslal Bůh. Přichází zpátky do tábora a zjistí, že to bylo úplně spustošeno, že všichni obyvatelé té vesnice, to znamená ženy, děti, které tam zanechali, tak byly odvleknuty do zajetí. Všechny věci jim vzali, vypálili jim vesnici. A David utrpěl i osobní ztrátu, protože přišel o svou vlastní rodinu, o všechny členy své rodiny, o své ženy, o své děti. A teď ještě všichni lidi, ostatní, když to vidí, ti jeho spolubojovníci, tak první reakce byla, že všichni plakali a plakali tak dlouho, až už nemohli plakat. Byli fakt na dně. Byli fakt na dně. A dali průchod svým emocím, poctivě. Na Blízkém východě obvykle takhle lidi dávají průchod emocím. Nestyděj se za hněv, nestyděj se za radost. Když mají radost, tak se fakt radujou. A když jim je blbě, tak brečej. I chlapy dospělí. To je do dneška takhle. To je v tom židovsko-arabském prostoru. To takhle je. My se tady možná tak držíme zpátky. Ale kdybychom, představ si, že zažiješ něco takového, že vyjedeš na služební cestu a přijedeš domů a všechno pryč. Všechno zpustošený. Co bys asi dělala. Davidovi bylo smutno, protože on sám přišel o svoje nejbližší. O ty, kterému byly v srdci nejbližší. Všichni ostatní byli smutní. A když plakali tak, že už nemohli plakat, tak je ovládla hořkost. A začali Davidovi vyčítat, že on za to může. A možná i na Davida samotného doléhala za hořkost. A ona ta hořkost došla tak daleko, že ho chtěli ukamenovat. A teď já jsem si zkusil představit ty emoce Davida. Jo. Je úplně v prčicích, protože zažil osobní ztráty. Doléhají na něj výčitky, si myslím. No, za to fakt můžu já, oni mají pravdu. Takže zažívá sebeobvinování, zažívá obvinování od druhých, cítí se být zodpovědný za ty ztráty všechny, které tam prožili. Zažívá hořkost ze strany ostatních a možná se o něj pokouší jeho vlastní hořkost. Možná i on sám je zahořklý. A možná na něj dolíhají myšlenky, Bože, proč? Proč si Bože tohle dopustil? Proč se tohle to děje? Vždyť my jsme dělali tvoje dílo. My jsme šli tobě vyhrávat bitvy. A přijdeme, tohle se stane. A nebo si říká, ne, Bože, ty za to nemůžeš. Za to můžu já. Já jsem tak blbej. Proč jsem, jak jsem mohl tady nechat ty manželky
bez ochrany? Proč jsme tady nezanechali pár chlapů, aby je střežili? Proč třeba třetina mužů tady nezůstala, aby je střežili? To všechno asi David zažíval. A lid se chystá, že ho jde ukamenovat. Chci se tě zeptat, co bys udělal na jeho místě? Já si myslím, že napadlo mě pár věcí. Možná by člověk upadl do repky. Možná by strčil hlavu do písku a řekl by si, třeba vychladnou, třeba je to přejde. Možná by člověka napadlo, někam uteču a až se uklidně, tak se vrátím. Možná by prostě propadl té hořkosti a sám zahořknul. Zahořknul na sebe, zahořknul na druhý lidi, zahořknul na Boha. Záleží, jakou by měl totiž povahu. To je drobná odbočka, protože každý na takový situaci reaguje jinak, ale ještě když jsem pracoval v komerční firmě, jak jsme měli takové školení o tom, že existují 4 typy osobností, já jsem to tady už vyprávěl, ale už je to díl, tak to zopakuju. A jsou lidi, kteří mají tendenci vidět svět totálně negativně, a to je typ osobnosti já špatný, ty špatný. Lidi, kteří obvinějí sami sebe a obvinějí všechny lidi kolem sebe. Možná byl David takovejhle od přirozenosti, možná mu tohle to hrozilo, že byl naštvaný na sebe, naštvaný na ty druhý. Pak je typ osobnosti, typově jsou to Japonci, to bývají jako nechci být jako xenofob, ale Japonci k tomuhle mají, to nám tam říkají na školení. Mají k tomu sklony, jo? Že vidí sami sebe negativně, mají to prostě nějak povaze, sami sebe negativně a ty druhý negativně. Když přijdu k nám Čechům, tak pro nás si myslím, že je nejpravděpodobnější já špatný, ty dobrý. My máme takový ten národní komplex méněcennosti. Že? A řeknou si, ty ostatní jsou všichni v pohodě a já za to můžu. A pak je typ Václav Klaus. Já dobrý, ty špatný. Ale to je špatná otázka, pane novináři. A takový člověk by v téhle situaci strašné, příšerné, by si řekl možná, teď já jsem udělal všechno, co jsem mohl a byl jsem s Bohem, ale to oni za to můžou. To oni, proč jako všichni ostatní za to můžou. A pak je ten biblický, já dobrý, ty dobrý. My máme milovat sebe samé a máme milovat bližního svého jako sebe samého. Když my máme tu sebedůvěru v Bohu správnou, tak potom můžeme milovat i ostatní. A takže záleží, jakou měl ten David třeba inklinaci, jakou měl osobnost. Úplně přesně nevíme, možná by to šlo vystudovat z jeho žalmů a podobně nahlédnout do jeho duše. Ale ať už to bylo jakoliv, tak i v tom nejzdravějším modelu si mohl říkat, teď já jsem všechno udělal v pohodě, všichni tady jsou v pohodě, tak proč se nám to stalo? Proč? A takže buď mohl se v tom nějak utápět, upadnout do té hořkosti, být zahořklý víc a víc, naštvaný na celý svět. A možná ve finále by mohl vylíst před ty chlapy a říct, ukamenujte mě, máte pravdu. Tohle všechno mohl David udělat. Ale na dalším slajdu se podíváme, co David udělal. Ale David se posilnil v Hospodinu svém Bohu. Ale David se posilnil v Hospodinu svém Bohu. Jak se to dělá? Nemáme to tam přesně napsáno, ale já si myslím, že to je zhruba něco, co jsme teď tady dělali, těch posledních 20-30 minut. David byl velký chválič. David měl srdce pro Boha. Já bych si tipnul, že to, jak se David posilnil v Hospodinu svém Bohu, bylo, že vyrazil někam nahoru s tou svou citarou a začal chválit Hospodina. A začal ho vyvyšovat na to všechno. Ty jsi víc, ty jsi vyvýšený, já ti vyvyšuju na to všechno. Bože, já nevím, co se to tady stalo teďkon. Nevím, proč se to stalo, ale ty jsi pán. Ty jsi pán celého vesmíru. Ty víš, kde jsou naše děti. Ty víš, kde jsou naše ženy. Ty víš, kde jsou naše majetky. David se posilnil v Hospodinu svém Bohu. A tam je krásné to svém Bohu. On se posilnil ve svém Bohu. V Bohu, kterého znal. On se rozhodl, mým Bohem nebude hořkost. Mým Bohem nebude schýza. Mým Bohem nebude depka.
Mým bohem nebude obvinování druhých lidí. Mým bohem nebude snaha strkat hlavu do písku. Mým bohem je Hospodin. A to je král celého vesmíru. Mým bohem je Hospodin, který stvořil nebe a zemi. Který drží hvězdy na svém místě. Který drží hory na svém místě. Který drží moje srdce na tom správném místě. A já ti, Bože, tohle tu situaci celou vydávám. Posilnil se v Hospodinu, ve svém Bohu. A když z toho vstal, z té modlitby, nebo z té chvály, tak najednou byl jiný člověk. A pak David řekl knězi Ebiátarovi, synu Achimelekovu, jeho první se stavidla za knězem. Kněží zprostředkovávali, protože jsme v režimu staré smlouvy, tak kněží zprostředkovávali setkání s Bohem. A vyžádal si od něj efod. Přines mi efod. Ebiátar přinesl Davidovi efod. To byl vlastně ten, to kněžské roucho, takovou fialovou barvu mělo, to je úplně jedno, ale bylo to, v dnešní době bychom řekli, přines mi Bibli, já se tady uzavřít a já jdu skrze Boží slovo, skrze Ducha Svatého se setkat s Bohem. Oni to tehdy neměli. Přinesli efod a potřeboval se ptát Boha. Chtěl zjistit, co Bůh říká. A David se doptával Hospodina. Mám pronásledovat tu loupežnou hordu? Dostihnu ji? A Bůh mu odpověděl, pronásleduj, jistě ji dostihneš a jistě ji vysvobodíš. To je taky úplně úžasný. Protože teď mi došla další reakce, jak mohli zareagovat David a jeho muži. Mohli se prostě naštvat, že jo, na ty, který jim jako ublížili. A motivovaný hněvem vyrazit, že jedou dostihnout. A že jedou vymlátit a že si to jdou vzít. Ale oni to neudělali. David se doptával Hospodina. Říkal, Bože, mám za něma jít? Nebo to mám odepsat jako ztrátu a chválit tě? Ať fíkovník vypučí, nebo ať fíkovník nevypučí? On se ptal. A on to myslel vážně. A kdyby Hospodin řekl, nech to být, já tě miluju, nech to být. Tak by to nechal být. Ale já mám pro tebe zprávu. Bůh miluje tvoji rodinu. A Bůh ti říká, nenech to být. Bůh ti říká, já to nenechám být. Věř Pána Ježíše Krista a budeš spasen ty i celý tvůj dům. Takže když se ptáme, pane, mám pronásledovat tu hordu, tak dost často Bůh takhle odpovídá, jdi, já jsem s tebou. A tak on šel. A šel v pokoře, nešel v tom hněvu. Šel v boží bázni a v pokoře. A David šel se 600 muži, kteří byli s ním, a přišli až k potoku Besor. Tam zůstali ti, kdo pozaostávali. Teď byla zrovna taky skupinka Vyběhni. A tam se historicky to vyvinulo tak, že tam je jedna skupinka, která se urve, a druhá, která pozaostává. Já jsem teď nebyl, já jsem byl po nachlazení, ale my s Jiřinkou vždycky jsme v té pozaostávací. Kiki taky. Když to prozradím. A to je obrovský pozbuzení, že někdo je v té pozaostávací. A Bůh je se skupinou A i se skupinou B. A David... David... Jo, když se to vyvine, tak se vznikne Cčko. Úplně klidně Dčko. David se 400 muži pokračoval v pronásledování, ale 200 mužů, kteří byli příliš vyčerpaní, než aby mohli přejít potok Besor, tam zůstalo. Takže třetina z nich řekla, hele, nemůžem, čekáme tady. Zůstaly jenom dvě třetiny. A teď ještě další zajímavá zápletka postraní, ale velmi důležitá. A klíčová vlastně. Na poli našli nějakého Egypťana a vzali ho k Davidovi, dali mu pokrm, aby pojedl, a dali mu napít vodu. Dali mu koláč z lisovaných fíků a dva sušené hrozny. Pojedl a ožil, neboť 3 dny a 3 noci nejedl pokrm a nepil vodu. Oni tam našli nějakého Egypťana. To byl nepřítel. A právě, že oni nešli v tom hněvu, jako jdeme a všechny Araby, který potkáme, že ty Amálekovci byli, to byli Arabové, to byl kmen ze Sinajského poloostrova. A sousedící s Egyptem, nebo vlastně napojení na Egypt, když potkali Egypťana, tak taková ta tělesná reakce by bylo ho prostě odprásknout. Čo?
a oni se nechali vést Bohem. Boží pokorou, boží láskou a božím soucitem. A oni toho Egypťana nejenom, že nezabili, ale hodně ho nakrmili, oni mu pomohli. Oni se k němu zachovali jako milosrdný Samařan. A když ho dali dohromady, tak se ho David zeptal, čí jsi a odkud jsi. A on odpověděl, jsem egyptský služebník, otrok jednoho Amálekovce. Můj pán mě opustil, protože jsem před 3 dny onemocněl. Vtrhli jsme do Negebu, Keretejců, do oblasti, která patří Judovi, a do Negebu Kálebova. Siklak jsme spálili ohněm. A David se ho zeptal, zavedeš mě k té loupežné hordě? A on odpověděl, přísahej mi při Bohu, že mě neusmrtíš ani nevydáš do ruky mého pána a zavedu tě k té loupežné hordě. Pak ho k něm zavedl a hle, byli rozloženi všude po zemi. Jedli, pili a slavili svátek nad vší tou velkou kořistí, kterou pobrali v pelištejské a judské zemi. A David je pobíjel až do soumraku, do večera 2. dne. Nikdo z nich neunikl, kromě 400 mládenců, kteří nasedli na velbloudy a utekli. David vysvobodil všechno, co Amálekovci pobrali. Také obě své ženy David vysvobodil. Nechybilo jim nic od nejmenšího do největšího. Synové ani dcery, kořist a nic, co jim pobrali. David všechno přivedl zpět. Takže tady se David dostal od minusu k plusu. A s boží pomocí a pod božím vedení a s boží takovou pokorou zvítězil. A zvítězil sám nad sebou, nad svou hořkostí, nad svým obviňováním, nad svým sebeobviňováním, nad obviňováním Boha, druhých i sebe. Posilnil se v Bohu. A v boží moudrosti se skamarádil s Egypťanem, nepřítelem, který mu vyzradil, kde najde jeho nepřítele. A potom už byli nástroji božího soudu, boží spravedlnosti a vzali si všechno zpátky. A všechno přivedl svět zpět. Ale ten příběh tady nekončí. Protože když člověk se díky boží milosti a jenom díky Bohu dostane z mínusu do plusu, tak se občas stane, že zblbne a spichne. Vzpomeňme krále Šalamouna a mnohé další. A mně se líbí, že David, když se dostal od mínusu k plusu, tak nezblbnul. Chtěl bych to přečíst, co se totiž dělo dál. David pobral i všechen brav a skot. Hnali ten dobytek před sebou a říkali, to je Davidova kořist. David přišel, teď je první taková zkouška. David přišel k těm 200 mužů, kteří byli příliš vyčerpaní, než aby mohli jít s Davidem, takže je nechali u potoka Besor. Přichází ke skupině B. Ti vyšli Davidovi a lidu, který byl s ním naproti. David přistoupil k lidu a zeptal se, jak se jim daří. Promluvili však všichni zlí muži a ničemníci mezi těmi, kdo tahli s Davidem a říkali, protože s námi netahli, nedáme jim nic z kořisti, kterou jsme vysvobodili. Každý, ať si odvede pouze svou ženu a své syny a ať jdou. A tady je úplně ještě snad nejkrásnější věta z tohohle příběhu. David říká, nedělejte to, moji bratři, nedělejte to s tím, co nám dal Hospodin. Chránil nás, vydal do naší ruky loupežnou hordu, která vytáhla proti nám. Kdo vás v této věci uposlechne, ať je podíl toho, kdo vytáhl do boje, stejný jako podíl toho, kdo zůstal u výstroje, ať se spolu rozdělí. David tady říká, ale přátelé, tohle vítězství, to není naše vítězství. To je boží vítězství. My si ho nezasloužíme. To je nezasloužená boží milost, že my tady se vracíme s tou kořistí. A protože je nezasloužená pro nás, tak je nezasloužená úplně stejně, tak i pro ně. A je fér, aby dostali úplně stejně jako my. A prokazuje tam tu štědrost a tu lásku a tu velkorysost. A bývalo tak od onoho dne i nadále a určili to dokonce za ustanovení a nařízení v Izraeli až dodnes. Když přišel David do Siklagů, poslal část z kořisti judským starším svým přátelům se slovy, zde máte dar z kořisti Hospodinových nepřátel. Takže David jde ještě dál, dělí se se staršími z jiných regionů a z jiných oblastí, kteří ani nebyli tou kalamitou, tou katastrofou postižení a dělí se o požehnání, který dostal od Boha. Tak, jak řekl Ježíš,
zadarmo jste dostali, zadarmo dejte. Bůh nás požehnal vítězstvím, my se o tu kořist rozdělíme. Ať mají stejně oni i my. Protože když to převedeme na dnešní dobu, že tady předčasem na jaře tady byl Doug Pittman a jedno z jeho kázání bylo o tom, že tehdy se hrálo to mistrovství v hokeji, že jo, kdy jsme samozřejmě vyhráli. Tak. On měl takový příměr o tom, že když v tom týmu jeden dá gól, tak všichni dali gól. Protože to je gól nás všech. A jako Kristovo tělo jsme všichni jeden tým. Takže David byl naprosto úžasný v tom, že měl takovéhle srdce a takovýhle postoj. Tak já jsem chtěl poprosit Verču, jestli můžu poprosit na pódiu pomalu. A bych uzavřel, co se z toho příběhu teda můžeme poučit, jak v životě přejít od mínusu k plusu. Posilnit se v Hospodinu svém Bohu. A jo, když se posilníme v Hospodinu, našem Bohu, tak tam odložíme naši hořkost, odložíme naše zranění. A řekneme, to je jedno. Já jsem v naprostém průšvihu teď, ale já teď nebudu obvinovat ani sebe, ani druhý, v závislosti na tom, jaká je moje přirozená povaha tělesná, tak nemusím obvinovat ani sebe, ani druhý, ani sebe i druhý, ale posilnit se v Hospodinu, v svém Bohu a říct, Bože, ty máš kontrolu nad tím vším. Ty to dokážeš srovnat, ty to dokážeš opravit, ty to dokážeš uzdravit. A za druhý, dotazovat se Boha. Bože, mám bojovat, anebo mám ustoupit? A v tomhle případu Bůh Davidovi řekl bojuj. Ale někdy jindy Bůh může i říct ustoupit. A potřebujeme vědět. Bože, říkáš bojuj, nebo říkáš uteč? Uteč od toho, co nejdál. A to je dobrý zjistit. A Bůh se má k upřímnému, upřímně tady jeden bratr občas takhle zmiňuje. A to je to pravda. Bůh se má opřímnému upřímně, on ti to ukáže. A za třetí. Zůstat v pokoře vůči Bohu a zůstat v pokoře vůči lidem. A to nejenom v době, kdy je nejhůř, ale i v době, kdy probojovávám se nebo dopracovávám se od mínusu k plusu, ale dokonce i po tom, co už jsem v plusu a co si užívám Boží požehnání a Boží vítězství a obsazuju tu zaslíbenou zem, tu dobrou zem, tak nemám zapomínat na Hospodina svého Boha a vědět, že On je milosrdný a pokorně se dělit o všechno požehnání s lidmi okolo sebe.